Ahoj, já tě vítám u nového videa, u nového fadlogu. Usekuješ, že zdravej, usekuješ, že v práci první den, tak jdeme na to. A hned začneme přihrnováním hnoje, neboli kompostu. A jdeme na to. Tak pojďte se mnou. Ještě jednou vítám u videa. Konečně jsem zdravý, po dvou týdnech, jako jsem měl chřipku. Mužská nemoc, jo, prostě smrtelná dávka. Tak, po dvou týdnech, no. Tak hned tady musíme schrnout ty komposty, protože to se to neschrnovalo po tu dobu, co jsem tady nebyl. To schrne moc, stejně nevadí, tady většina jsou na tvrdou, takže to moc nevadí. Stejně jako tohle hnojiště, který jede fakt na celý na skále, který se ani neobdělává tenhle kus. To je samý kamení a pluhem by tady vyrval akorát skálu samou, takže tady je takový centrální hnojiště většinou. Takový, nebo ne centrální, ale tady dává čohenku často. Po dalšku si to vzpomíme. Co novýho? Sníh už je pryč. Už po něm není ani památky po sněhu. Spíš to vypadá jako krásný jaro, ale každou chvilku to vypadá jinak teda, no. V sobotu bylo krásně a v neděli zase byl hnusný podzim. Pršelo, vítr byl hrozný. To počasí si dělá prostě co chce. Pravý týden, že jo? Tak, trošku stůjíme. Co novýho, tak pořídila se Korbanová na devítku. Konečně se budu bát vozit v tom bedny na tom, protože podlaha byla celá prohnutá a schnilá, aspoň konečně se na tom bude dát v klidu vozit něco. Aspoň trošku prezentovat. Ještě jsem si mám dneska připravil, jak jsem to dával na Instastory, jedno, nevím, asi to je dva, týden, dva zpátky, jak jsem byl nemocný, jak jsem dával, že bych mám nějaký záběry ještě z prvního roku, co jsem tady byl v tomhle podniku, a ještě tam jsou záběry se Škodovkou, takže bych vám to třeba dal do tohohle fadlogu třeba, že bych tenhle fadlog udělal kratší a nakonec videa dám se z toho roku, a ještě bych tam dal z Lundska. Mám tady pár záběrů z drona to našeho Fenda s tím pettingem, s tím kombilinem novým, ale je tam jen pár záběrů, a tak bych vám tam hodil. Myslím, že by to mohlo být jaký. Myslím, že nevadí, když každý fádlok bude nějakým způsobem jiný. Myslím, že to bude právě naopak, že to bude dobrý. Někdy bude začátek takovej, někdy takovej. Takže většinou to dělám tak, jak chci, takže jinak díky za podporu u všech fadlogů předešlejch a i budoucích, jestli tam bude podpora i u klasických videí. Jsem rád, že se vám to líbí. Přesáhli jsme hranici 30 000 odběratelů. Já se vám ještě víc děkuju. Bez vás by to nebylo, bez vás bych tady asi už nebyl ani já s touhle tvorbou. A bez vás bych nebyl tam, kde jsem, protože vy jste ty, co mě posouvali. Ten motor a ty fadlogy dělám hlavně pro vás, protože vás to baví. Byli, co jsem
nakoukal v průběhu těch dvou týdnů nějaké otázky, tak tam bylo, jak dlouho dělám tady v práci. Tak teď myslím, že to bude na začátku července, to budou 4 roky, co už tady dělám, kudy to letí. Kurník, to se nastupala 2016. Šmarja, to letí, to je strašný, jak to letí ten čas, to je nehorázný. A pak tam bylo taky, proč máme dva manipulátory, protože není důvod prodávat ten starý, když jsme kupovali tenhle a stejně se využijou oba dva. Sakra, víte, blbej. Využijou se oba dva a někdy jsou i ty dva málo, takže proto tady máme dva manipulátory. Někdy vyrazí do boje i hon, ale ten většinou jenom na balíky, jelikož má otoč, že jo, jestli s tím může otáčit do boku, tak do kůlny, tam s tím, tak ty balíky sám hezky naskládá, je to nejlepší než s manipulátorem. To je takový starý GCB pro vás. Co říkáme honové GCB. JCB, vždycky si se mi dělali se na to, že s tím mám jezdit s pořádnou mašinou, ale ne s tím letím. Kdyby tam tu nálepku klidně dají. Koukal jsem, že už se v několika částech, že už se rozjelo dokonce i setí. Tady u nás ještě takový mokro, že zajedu pole, tak asi nevím, no asi by to nedopadlo moc dobře. Kompaktor by se zalepil asi na 10 metrech. A sečka by byla to samý. Ani nevím, jestli se u nás přehnovalo, ale myslím, že ne, jelikož traktor má vypřežený, za rozmetadlo nemá, za Hollandem. Tak myslím, že se ještě u nás taky ani nedozmetalo. Co mluvili o čtvrtku, o pátku, že by se mohlo začít, ale mám mraznout jenom jeden stupeň pod nulou, takže to je nic. Nechtěl bych si dělat prasečinu v těch polích, takže čekaj, jestli bude ještě nějaký mráz. Je docela dost pršelo poslední dobou, že no, ty pole jsou docela dost na podmáčený, takže ale asi jo, kdyby se do toho kuchlo, jak bylo se to asi to oschne, no, ale tak tím ještě ne. Tím ještě nebylo rozhodnuto, že by se něco razilo do polí. Tak je tam psal někdo, že má radši takový ty uklízetý práce, než práce na poli. Chápu, každý má něco jiného. Na tom poli, co já tam budu maximálně válcovat. No jestli budu smykovat lomky, to nevím letos. Loni jsem je smykoval, letos se uvidí, co bude letos. Říkám, každý rok to je trošku jinak, takže necháme se překvapit, nebudu vám dopředu nic říkat, protože sám úplně nevím, co bude, ale 100% že budou úsečky a budu sbírat kamení. A jelikož jsem koupil novýho drona, tak a už je skladnější než Phantom, tak ho vezmu do práce a třeba do Farlogu bych mohl natočit třeba pár záběrů z drona, což by myslím, by se mohl líbit. Zase by to bylo něco jiného, takže všechno bude, Farlogy budou. Jsem hrozně rád, že to lidi baví. Ten content se začíná rozmáhat v československé komunitě. A myslím, že to bude přibývat, protože lidi vidí prostě, že to lidi sledují, mají to rádi. A každý je schopen se prostě naučit mluvit na kameru dneska už. Taky jsem s tím měl problém, když si porovnám první Farlog, nebo první video tohoto typu teď, tak je to prostě něco jiného, že jo. Ten člověk se musí naučit mluvit sám ze sebou prostě, no. A mluví ale na diváky, kteří na to koukají u svých obrazovek na 10 000 diváků, což je jako masakr, jako. Člověk si třeba neumí představit, že by prostě to, ten počet těch lidí, co vidí ty videa,
aby stáli prostě kolem mě a poslouchali, jo, jo. Takový zamyšlení, že to je takový hrozný, jakože až člověk si dokáže představit ten počet těch lidí, jo, prostě to sleduje. Ale u mě to jsou malý čísla, u těch jiných, třeba u polských, co dělají Poláci, jako tam jako, tam je to jinačí garda. Ale tam je asi většina, tam je větší rozsah té komunity. No. Ale rozhodně to jsou jedny z těch, co mám z nich inspirace a beru si z nich nějaký věci do svých videí, takže pokud hledáš inspiraci, co se týče takového typu videí, tak Poláci a samozřejmě Angličani a Němci a je toho mnoho, je toho fakt dost těch lidí. Ještě přemýšlím právě se tenhle fanok vydám třeba ve středu, že bych vás překvapil, bych udělal takový fanok ve středu, takový krátký, on nebude dlouhej, nechci to dělat nějak extra dlouhý, takže takový experimenty různý. Někdo se ptal taky, co děláme s těma plachtama, tak je většinou plachty a všechen tenhle ten odpad. Tak to se nám vozíme na hromadu a pak to doveze do technických služeb a tam se to zlikviduje. Tak jak by se to, tak jak se to dělat má. Myslím si teda, takhle to děláme, že nic se nikam nehází, všechno se odveze a oni už si s tím naložejí. Tak, jak by se mělo správně. Tak. Budu to muset tu mít, no, vždycky. A vždycky přihrnuj. Ještě musím sundat balíky. A to natáče nebudu se tak natáče ve minulém fartlogu. A vždycky třeba, když já teda osobně tady někdo psal, že tam mám, že ten manipulátor vypadá furt jak novej. Tak když je čas, když to zrovna stínu, to většinou stíhá, no, že jak schrnu hnůj a dokud to je suchý, teda dokud to je mokrý, tak se to z toho dobře umeje ten hnůj. Ale jakmile to zaschne, tak už se to z toho blbě smějevá, takže já co můžu, tak co nejrychleji jdu na vapku, umeju to vapkou, takže to z toho jde hezky dolů. Mám ten manipulátor čistý a radši to budu mít mokrý od vody, než prostě mokrý od močky, protože to akorát začne ještě více reznout podle mě rychle, než ta voda, teda, kterou to umiju. Jo, pro tenhle fádlo by to bylo všechno. Potom, až skončí tenhle fádlo, tak tam dám těch střih těch videí, ten sestřih z toho roku 2016 a jeden pár záběrů z loňského roku s tím kombilajnem. A já doufám, že se ti vlog líbil, jestli jo, tak pokud chceš, dej like, odběr určitě dej, protože je tady vás i dost, co nemáte odběr, takže určitě naházej odběr zvoneček, ať ti neuteče žádný další video. A já se s tebou loučím, je pěkný den a u dalšího vlogu se měj a čau. When you feel the world is over, when you say you're feeling lonely.